Takže zdravím všichni, já jsem Oke, vítám vás u dalšího videa a tentokrát tu máme další, tentokrát již třetí sneak peek na další aktualizaci v Clash of Clans. Dnešní sneak peek se teda bude týkat novýho spellu do normální spell faktorky a tím teda je clone spell v překladu klonovací spell, který bude stát 44 000 elíků. Aspoň teda na levelu 4, co tam teďka vidíte, jak teda říkám, na maxu bude na levelu 4. Bude dostupný od spell faktorky level 5, takže od town hallu level 10, pokud se to tam ještě nějak nezmění. No a bude zabírat 4 místa, což jsou teda dva normální spely, což je teda hodně, musím říct, protože to máte opravdu jeden spell za dva. A když teda hodíte ten klonovací spell a dáte do toho třeba Barbary nebo Wizardy, jak teďka můžete vidět, tak to naklonuje úplně strašně moc těch trupů, který do toho vlezly. A je to vlastně jenom hologram, takže jakmile skončí ten spell, tak zmizí i ty trupy, které byly naklonovaný. Takže je to všechno omezený časem a záleží na tom, jaký level clone spellu máte. Takže když budete mít třeba clone spell level 1, tak to tam vydrží chvilinku, když zase clone spell level 4, tak to tam vydrží díl. A taky na levelu záleží to, kolik místa má ten clone spell. Takže třeba clone spell level 1 si myslím, že nedokáže naklonovat golema, zatímco třeba clone spell level 3, 4 už jo. A jak teda říkám, má to teda omezený místo, takže když třeba dáte do clone spellu Wizardy, tak se jich tam naklonuje tuna, ale když tam dáte třeba peku, tak se ta peka naklonuje jenom jedna. To třeba když tam ale dáte pro změnu archerky, tak těch se tam naklonuje opravdu milion. V uvozovkách milion, jo, jasný. A opravdu je to neskutečně silný spell. Uvidíme, co z toho ještě lidi dokážou udělat za taktiky. Podle mě je to strašně zajímavý. No a teďka teda jdeme ještě na jednu novinku, o kterých jsem mluvil v prvním sneak peeku, ale nějak jsme ji moc nerozebrali. A to je teda Village Edit Mod. Nový Village Edit Mod bude mít teda strašně moc funkcí. Jako například, teda to už tady bylo, gumování, tak to bude teďka mnohem jednodušší a rychlejší. Potom tady máte, že můžete přesouvat celou bejsku, všechno, co jste postavili, tak můžete přesunout o jeden třeba, o jeden bloček, což je úplně úžasný. Potom můžete nastavit, abyste viděli čistě jenom zdi, aby se vám to třeba líp stavělo, abyste na to líp viděli a takhle. Potom je tady Scout View, což znamená vlastně, že to můžete vidět bez trapek, třeba jako protihráči, který by na vás útočili. Potom je tady fotomod, což znamená, že vám zmizí takový ten panel, můžete si to vyfotit, poslat svým kámošům, ať si postaví stejnou bejsku a takhle, takže úžasný. No a potom se to samozřejmě můžete uložit a tu bejsku taky jakože zrušit, kterou jste si postavili. Takže Village Edit Mod je taky parádně rozšířený, no a tohle by bylo teda z třetího sneak peeku všechno. Já doufám, že se vám tady ten sneak peek líbil, pokud ano, tak ho nezapomeňte ohodnotit lajkem. Já se na vás těším zase u další videa, mějte se krásně a čus. Yeah.